jsem prasátko Pepa. Tohle je můj bratříček Tom a moje maminka. A tohle je můj tatínek. Urania uvádí... Děláš prdele, ty vole. Jízda vlakem. Dnes jede Pepa se svými kamarády na výlet vlakem. Pan Králík je výpravčí stanice. Kolik jízdenek? 1, 3, 4, 6, 8, 10. 10 dětských lístků a 1 učitelský, prosím. A pozor, děti, ne abyste ty lístky ztratili. Mohu vidět vaše jízdenky, prosím? Ztratil jsem svoji jízdenku. To je debil, no tak to se neviděl. Pozor! Tady je ten tvůj lístek. Oho, už ho raději nestrácej. Už nám jede vlak. Slečna Zaječice je strojvůdce. Pepa spadla kachna do povidel. Namočila si v nich. Děti, mám tady pro vás úkol. Děti musí označit všechno, co uvidí a najdou na obrázku. Tady je loď. Tady je semafor. A tady je tunel. Já vidím i stromy. A jsou stromy na té stránce? Ach ne. Hele, vidím mraky. A jsou tam mraky na té stránce? Ne. Já vidím dědu Buráce. Ahoj, dě... O kurva. Je děda Burác na tom listě? Ale Pepo, můj děda tam rozhodně není. Ale on přece pluje na lodi. A loď na naší stránce je. Sláva! Děti na své stránce označili loď. Jízdenky, prosím. Pan Králík přišel všem. O kurva. Ach jo, myslím, že jsem ti zase ztratil. Ochuho. Tady je ten tvůj lístek, Péťo, seděl jsi na něm. Zkus ho příště nestratit, Péťo. Vlak stoupá pomalu do kopce. A teď vlak svyští rychle z kopce. Pane učitelko, nijak mi není dobře. Můžu jít dopředu vlaku, prosím? Dobře, Péťo. Můžeš jít až do přední části vlaku. Ne. Nechtěl bys jsi na chvíli zkusit řídit lokomotivu? Ano, prosím. Do tohohle rance naložíme srnce, uvaříme omáčku a tak... Děti označili semafor. No, tak to se neviděl. Signalizace vlak zastavila. Takto přes trať pojede asi něco důležitého. To je slečna Kačka i s kamarádkami. Jejda, pořád jsem ještě neviděla tunel. No tak určitě. Jeset, mělo se. Kde je ten tunel? Tunel byl poslední obrázek na jejich pracovním listě. Konečná stanice! Vystupovat! Všichni z vlaku ven! Ale paní učitelko, jak se teď dostaneme domů? Pepo, jsme tam, odkud jsme vyjeli. Vlak objel velký kruh. Jízdenky, prosím. Peťa už zase ztratil lístek. Peťo, vrátíš mi moji čepici, prosím? To je Peťova jízdenka. Aha, tady je tedy můj lístek. Spadla kachna do povidel. Namočila si v nich prdel, snažila se těžce plavat, kam se ale mohla hrabat, papadap.